si, sundej si to hovno z hlavy. Pokud vám ještě nebylo 18, nebojte se, z mého kanálu vás nevyhodím. Vítejte již podruhé v Not Tonight a máme tady nějakou dámskou návštěvu. Konečně, trvalo to jenom 5 dní. Takže, dobrý den. Výklav? Ale ne. Nový soused? Jo, to je třetí. Tenhle měsíc. A blabla. Milarna. Milarna, dobré jméno. Milarna z bytu číslo 6, takže sousedka. Ne, nepotřebuješ vědět mé jméno. Blabla. Viděl jsi mého vyklava, je vysoký, často ožeralý. Jo, viděl jsem ho zase pod obrazem, tam seděl a zvracel. Blá. No prostě ho mám poslat domů, pokud ho uvidím. Moc nemluvíš. Velko, vítej v bloku 13, ano, tady bydlíme. Blá. Tak jo. Máme tady vedlejšáček. Tak, potkali jsme Milarnu a musíme se podívat po Vyklavovi, ale to nás teď nezajímá. Takže když potkáme Vyklava v klubíku, tak ho asi pošleme domů. Většině ožeralý, no a my jdeme na čtvrtou prácičku v Královské hlavě. Dneska musíme pustit 20 lidí. To beru, cizinče. Takže on nám zase určitě nabídne tam tu medaili za to disco trisco, aby nám nemusel platit. No ale zatím to je velmi zajímavá hra, takový právě vedlejší úkoly. Tomu dodávají ještě takovou tu špetku, jako byste ještě hodili tymián do jídla, taková ta špetka dobré chuti navíc. Tak jo, dneska večer přijde opravdu hodně lidí. Všechny bary jiné jsou zavřené. Ne, nic lepšího, dneska je dva za jeden. Za cider, takže koupíš jeden cider, dostaneš dva. No tak na to slyší Angláni. Ti akorát chlastají sidery a hrajou šipky. Takže fake IDs, jo, black and white flags. A není tam razítko. OK, není tam taková ta pečeť, známka. Tak jo. OK, musíme se podívat, blábába, jasně. Jasně, jo, samozřejmě čím více prací budeme dělat, tím to bude těžší, to přesně chci, nějakou pořádnou výzvu. Tak jo, tak začínáme. Jdeme se teda kouknout na ty fejkový IDčka. Takže nesmím být pod 18, nesmí to být prošlý, že? Ta občanka a fake IDčka. Tak, jak poznám ty fake IDčka? Já se tady mám podívat na nějaký leták, abych věděl. Ale já to asi poznám, to fejkový IDčko, no tak pojďte. Vypiješ jeden cider, dostaneš dvě. Tak. Select hologram. A teď s čím, já tady musím najít nějaký ty svoje pravidla. A s kým to zčeknu, ale já nevím, kde jsou. To je trošku problém. No nic. Tak to asi vypadá dobře. No. Tak, pustíme dále, uvidíme, bude to pokus omyl. Tak, one second, takže tohle je v pořádku, blá, Arlo, vy můžete jít dovnitř a užijte si jeden cider zadarmo, takže. Proč to je černobílý select flag, black, jo, to je právě špatně, když je to černobílý, je to špatný. Ty, vy jste špatná, takže, o, ukažte, 30 liber, Já pod 50 nejdu, madam, je mi to moc líto, zabalte si svůj sak a pak, abyste nikam jinam, ale tam nemají sidery zadarmo, jako mi dneska, výborně dámo, vy můžete jít dalej. Takže, Itko, to je naprosto v pořádku, sice tady máš divnou hlavu, šéfe, ale můžeš jít dovnitř, přeji hezký večer v královský hlavě, ať se královsky bavíte. Tak jo, taky v pořádku naprosto, tady už jde. Tady všichni mají ty dlouhá trika, co už je zase hip-hopová éra. Žádná aféra, to bývalo včera. Takže, no tady se zdá být všechno v pořádku, tak prosím. Prosím. Aha, mě. V
pořádku, můžete jít. Dobrý den, vy se mi sice nelíbíte, ale myslím, že můžete jít dovnitř. Všechno v pořádku, kurňa, já jedu docela pomalu, musíme to zrychlit, přátelé, tady se s vámi docela nemazlí. A 8 blablabla, v pořádku, urychlíme to, my potřebujeme 20, abychom uspěli. Takže, v pořádku, ne, není tady, to. Tell me what's up. Já nevím, jak to mám zčeknout, no prostě tady, tohle to je WhatsApp. No, tohle to je špatně. Jo, počká, tady to je. Tady jsou ty pravidla, jo, já jsem debil, už to vidím, takže, hologram selected. Your ID is missing, jo, takže to označím takhle. Jo, hologram tam není, jo, v pořádku, takže. To stačí označit, když to chtějí vysvětlit. Tak. To označíme, dáme jim to zpátky. No, dneska to asi neskýhám, ještě potřebuju 9 a to je špatný, takže to trošku urychlíme. Ještě hodinu, aha, to už je last call, takže smulička docela, tohle to si zopakneme, zdá se. Music tonight, dneska tady je muzička. Dneska tady je muzička pořádná. Royalty free, ať to neporušuje žádná práva. Takže to je v pořádku, ještě 5. No, jo, my pracujeme do 24.00, takže máme ještě nějaký čas, od nás jenom strašil. To musíme stihnout. Dneska je to hardcore, tohle to je v pořádku, aspoň všichni mají 18. Ještě 3, máme půl hodinu a 3 musíme ještě stihnout, tak. To stíháme docela v pohodě, možná i 22 stihneme. Tohle to je zrovna prošlá občanka, ty vole, rychle, nezdržujte to. Perhaps, ne, jo, tam byla 50, no tak to jsem si mohl vzít avšak. No dobře, máme 14 minut, musíme to stihnout, takže v pořádku, běžte. Doufám, že jsme to neposrali, incident, no ten byl underage zrovna. A já spěchám, tak jo, posledního tady máme, to stihneme, blablabla, tak máme 20. To už bude poslední, aha, tak jsme to nezvládli, protože ten taky s ním byl problém, do prdele. Jeden nám zbýval, to je takzvaná věc, která dokáže člověka pořádně nasrat a rozzuřit. Ach jo, tak jsem zvědavý, co nám řekne. Řekne, o, ty jsi veliký zklamání, ty vlasáči. Dneska to bylo těžký, že ano, jo? Dneska to bylo těžký, blá. Tak dobrý, ale nedostaneme zaplaceno, no? Takže to je, dostaneme akorát zaplaceno za to, že jsme tam byli. 50 asi, nevím, za to, že už jsme šéf. Ale máme druhou úroveň, což by nám mohlo ulehčit trošku práci. Takže. You reached bouncer level 2 a odemkl si clicker V2. Tak jo. Musíme zkontrolovat ty upgradey tady. Takže clicker. Clicker V2, co to dělá? Use V-key to activate clicker. OK, takže můžu mačkat, nemusím klikat, ale zmáčknout dvojité V. To by bylo fajn, jako ne, že ne. Ale nevím, jestli mi to zase tak moc ulehčí práci. Tak jo. Look out for Wiclaw. Wiclaw se mu zub totiž. Já jsem to vůbec nikdy nekontroloval, zdali tam je Wiclaw nebo ne, protože jsem měl trošku na spěch. Pošta! Takže, job announcement, Club Neo. Club Neo, ty vole. Cože, to je klub s Matrixovým tématem. Hardest club in town. Tak. Apply via bouncer, takže tady se můžu přihlásit, požádat o další práci. Club Neo, jdeme do Club Neo. Dámy a pánové, jdeme do Club Neo, což je klub budoucnosti, aspoň podle toho, co tam píšou. Very, very interesante. 8. ledna 2018, tak jo. Dobrý den, šéfíku. Krásná neonová atmosféra. Ty jsi ten nový euro z královský hlavy, že ano? To je jedno. Tak, hlavně tady nespí v té práci, máme tady tu nejlepší klientelu. Máme tady guest list. OK. Takže kdokoliv, kdo tam je, tak ho pustím. Ale zčekni taky IDčko. Všechny pravidla platí taky pro guest list. And regular force queue on the left. Tak, dobře. Ne, ti se... No guests on the right. Tak comprende, hit the guest list target. Hey, so the big bouncer pen is still here, blah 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 blah.
moc slov, moc mluvíte, dobře. Já zkontroluju tady tohleto, tady je atmosféra jak ve filmu Neon Demon. Doporučuji se podívat, tak tady je nějaký šumivý vínečko. Nevadí no, tak mě teda zajímá, zdali mám pouštět všechny, anebo jenom lidi na tom. Check guest list, check IDs, 115 in tonight. Oni tady budou jako chodit pořád dokola, nebo teď k tomu trošku nerozumím. Check guest list for name. Takže IDčko prosím. Takže 1999 Penelope Morgan. To tady není. To tady není. Tak mě zajímá, jestli teda můžu pustit nebo ne. Tak víte co? Uvidíme, ale tady nemusím teď kontrolovat hologram, nebo musím? Jo, musím, takže to vrátím. Tam není hologram, let's go. Never again, počká, takže teď musíme měnit. Tady mi měly být gesky. Tady je moje IDčko, dobře, takže Lucille. Ta by tady měla být. Ty vole, já tomu nerozumím. Jo, rozumím, Lucille. Tohle je všechno v pořádku. Jo, dvojitý Včko a je to v pořádku. IDčko, prosím. Tady, děkuji převelice. Sam Foxen tady je. V pořádku, dálej. Tak když tady nebudou lidi na guest listu, tak budu posílat dovnitř normí, no. Mario, ten tady je, 80, to je všechno v pořádku, můžete jít dovnitř, pane Mario, pozdravujte Luigiho. Takže ukažte, Denise tady je to v pořádku. Občanka je taky v pořádku, tak prosím, užijte si. Dneska večer zábavu v klubu budoucnosti. Frank Sterling, ten je tady. A může jít dovnitř. Takže my jsme měli pustit jenom 5 dneska, nebo jak to je? Ne, 15. Tak jo, Henry Hipster tady je a jeho občanka je taky v pořádku. Tak prosím. Takže koho tady máme dále? Halho, ty vole, to je těžký a těžší ta hra, to je těžký a těžší. Tak, IDčko? Výborně. Takže Samuel Gar, blablabla, Samuel. Tady není, takže mu to musím vrátit, je mi to moc líst, to goodbye. Říká, že ho to nezajímá, tak jo, IDčko do 24.00, pracujeme zase. Takže Simon Sosa tady je. A pořádně to tady, dneska bude sosat atmosféru, takže budeme pokračovat teď tady. IDčko, prosím. Takže ukažte mi to, blablabla, všechno v pořádku, běžte prosím dovnitř, tady je guest. Toho bych měl pustit, no musíme to trošku urychlit, tohle to je v pořádku, všechno v pořádku. Dokud ještě nemusíme kontrolovat fotky, tak je to docela žůžolabů, že jo, tohle to je v pořádku, můžete jít dovnitř. Tak já jdu teď zase na ty gesty. IDčko prosím, doufám, že mi tady nikdo nebude zdržovat zbytečně. Ten tady není. Jaden Hudson, já ho nevidím, další prosím, další gest, nenávidím tě. Nejsi prostě gest, tak je mi to líto, ještě máme hodinu čas, musíme to urychlit. James Barka. Tady taky není, ty vole, tak dělá, ty si ze mě prdel. Já radši jdu kontrolovat tady plebstvo, protože já potřebuji stihnout ještě 4. One second, tohle to je v pořádku, blablabla. IDčko, prosím. Tak, to je v pořádku. Ještě 2, to stíháme s přehledem. Aspoň tak. Jasně, už bylo 18, to je v pořádku. IDčko, jo, na to dvojitý V, to není zas tak špatný, je to něco rychlejší. Tak jo, už máme 15, tak jdeme ještě na ty gesty, aby nepiskovali, takže Sebastian Ali, ten tady taky není. Děláte si ze mě prdel, proč tady to všichni fejkujou? Do jiný řady, šéfe, do jiný řady, takže pan Brown tady taky není, tak já vůbec nevím, jestli to dělám dobře nebo ne, tuhle tu svoji práci. Guest queue, ale je to guest queue a oni nebyli na seznamu, takže dělám dobře svoji práci určitě. Jestli mi někdo napíše, že ji nedělám dobře, tak dostanu. Tam bylo napsáno shit club a šipka na ten neon klubík, kde teď pracuju. Ale to je fakt jak neon demon tady tohleto. Takže, no nic moc teda, já nevím, jestli bylo po mně požadováno pouštět hlavně ty, jo, guest list, takže prachy navíc, protože jsem je pustil. Cčko? To je slabý. Jdeme radši do Královské hlavy, ale guest list, to je dobrý bonus, takže se to vyplatilo ve finále.
No dobře, 160, i když to není tak špatný, 160, kdybychom tak pracovali 20 dní v týdnu, 160 krát 20, že to máme 3200 a máme na nájem úplně, kačink, dobrý love vyděláváme. Ahoj, tady je Lucille. Don't worry, asi přijde. Uvidíme, co bude chtít, každopádně. Zase nějaká politika. Myslím, že nám stačí politická situace v České republice. Takže máme dvě prácičky na výběr, buď klub Neo, anebo královská hlava. Ale já už tam mám docela dobrý postavení, sice to bude těžší teď ta práce, ale už tam mám dobré postavení, takže i více peněz. Takže já pro dnešek si vybírám královskou hlavu. Královská zábava. Dva sajdry za cenu jednoho, to je královská hlava. Šéfíku, tak, kvalitně jsem se vysmrkal, takže dneska žádný chybičky. Jasně, už jdou po jeho prdeli, tady asi z kontroly, nebo nevím co. Dobře, můžu udělat maximálně dvě chyby. Jo, je to těžší a těžší, to se mi líbí, ale vydělám větší cash. Takže to je takový dilema v té hře, chceme těžší práci za větší cash, anebo úplně leháro za malý peníz, ale je šance, že nebudeme mít na konci měsíce na nájem. Takže jdeme makat a žádný chybičky dneska. Dneska žádný chybičky. Dneska je tady music, eat, drink, to mám jako sníst ten drink. Takže dneska 20, check for fake IDs, klasička. Takže fakeový IDOŠ, úplná klasika jako doteď. Tak, já tady, mám ten tady lepší ten... Jo, na to dvojitý Včko, dobře, takže kontrolujeme to. To je v pořádku. Můžete jít dovnitř, dneska žádné chybičky. Takže nedělejte moji práci těžší, než už je. V pořádku, bardzo. Děkuji bardzo. Aha. To je všechno v pořádku, naprosto. Žádná černobílá vlajka. Prvně čekuju symboly nahoře. V pořádku. Dneska 20, zvládneme to jako nic. V poho! V prosinci, až vyprchává platnost tohoto občanského průkazu, takže je to v pohodě. Tohle to je taky v pohodě, ale už bych si radši vyřídil novou. Jak to vypadá tady? Tady to vrátím a nezdržuj mě, time to go, je čas vypadnout. Prý vrátí se, zase se vrátí později, vrať se, až nebudeš mít černobílou občanku, debile. Takže dneska 25, jako nic, dostaneme maximální bonusy, tak ty můžeš dovnitř, šéfe. Ne! Didn't match. Co? Já už musím kontrolovat fotky? Já musím kontrolovat i fotky, aha. Tak to je pro mě docela novinka. Takže teď už žádná chyba, takže zpomalíme trošku, jo šéfové, zpomalíme. Je to fotka, jako jak je to ten pixel art, tak... To nejde vůbec poznat, jestli jsou to oni na těch fotkách nebo ne. Jo, asi to je ona, to je v pořádku, ty vole, žádná chybička teď už. Teď už mají hlaveň, umí hlavy a jedna chybička a už střílí, sakra. Tam ten barman. Tak, to byla první a poslední chyba, youtubeři nedělají stejnou chybu dvakrát. Tak, to je prošlé. Jo, už jsme v polovině, dneska míříme na 22, aspoň jak máme první bonus. Takže ukažte, ano, fotka sedí, všechno v pořádku, můžete jít dalej. Dneska sice nejsou dva sidery za cenu jednoho, ale to nevadí, takže už musíme kontrolovat i ty ksichty, no to je moje noční můra vždycky. Jo, asi je to ona, všechno v pořádku, z Anglie, dámské pohlaví, IDčko prosím. Je to ona, všechno v pořádku, můžete jít. Máme 15, už kolik je hodin, 22:30, v pohodě, ještě hodina a půl před námi. Fotka souhlasí, všechno je v naprostém pořádku. Žádné chybičky už, jinak zase přijdou policajky a zjistí, že nám tam chlastají nezletilí a bude problém. Zase vytáhnou ten batón, zase vytáhnou ten pendrek a budou u nás tam mlákit až do úsvitu, sakra. Policejní brutalitka, takže fotka v pořádku, tohle to je v pořádku, tak běž dále.
No, teď by mi vadilo, kdybych to posral. To je v pořádku, to je v pořádku. Last call. Já si on vždycky říká last call, ale ještě máme hodinu před sebou. Fotka v pořádku. Tohle to je nice. Tak jo, stihneme 25, stihneme, pokud to neposereme. Takže to je v pohodě, ksicht stejný, December, jo. Tak. Dneska homeland. Že fotka neseděla? Děláš si prdel, ze mě však seděla úplně s přehledem. Jo, tyjo, jak je to pixelovaný, tak já nevidím pořádně ty jejich ksichty tady. Má klobouček, jo. Ona se vyfotila s kloboučkem na občanku. IDčko, prosím. Takže hlava je v pohodě, tohle je v pohodě, běž dál. Ještě jednoho stihneme, dvě chybičky, doufám, že jako nebude problém, doufám, že nám zaplatí teda. Jí už bylo přes 40 téhleté dámě a jde chlastat zase jako ta slíva. V pořádku, tohle už je poslední, tak to nepokazit, closing time, tak už nikdo, je mi to líto. V Londýnu, ale dál už se nedostanete, no. Don't funk with my heart, no. Tak, šéfíku. Dvě chyby, ale... mohl jsem udělat dvě chyby. Tak, pochválím je. Tak, chválím je, je to v pohodě, takže dostaneme nějaký peníze. No rychleji, jak to chci vidět, rychleji tady sčítat. Tak, bonusy za to, že jsem hlavní vyhazovač. Krát dvě. Tak, dobrý, varování jedno, to je tak. Pokutka, 50, ale krát 2-3 kilečka. Tak to je luxus. Tak koukej na bouncer. Budeš mít více dostupných prací. Proč by mi to říkal? On přeci chce, abych zůstal u něj, ne? Tak proč by mi říkal o dalších pracích? Takže vyhazovač, to je nevděčná, ale zábavná práce. Já nevím ještě přesně, co je tady ten social credit. Protože tady je level a tady je social credit score. Successful job, takže pak budeme mít... To je asi social credit, to je jak dobře zapadám do společnosti, jak moc pracuju a kdyby byl na nule, tak mi možná vyhodí okamžitě z této země. Takže head doorman, clicker, no je to dobrý, ta V2. Už ať mám další úroveň, docela mi to usnadňuje práci, ne že ne? No a dámy a pánové, já si myslím, že by to pro druhou epizodu z Not Tonight stačilo, je to pecka! Na takovou hru jsem čekal od konce Papers, Please, je to mnohem lepší než Out of the Box, aspoň pro mě. No a ještě se to bude rozjíždět. Teprve tady ještě přijde ten odboj. Uvidíme. Budu rád za každý like a koment, nezapomeňte prosím i navštívit popis videa, kde je obchod G2A PC hry velmi levně. A na stránce Geekbank jsou má trika a mikiny, však to už víte, ale nekupujete. Tak kupujte. Mějte se krásně a zase příště. Naslyšenou.